Jo. Takovýho divnýho, vysokýho průvodce. Měl to byl obrovský zelený hár. A měl tam byl hlas. Jako ty teko. A ty hrála tam nějaká hudba? No, to hrála holky. Dále se to matu. Ty jo, holky, vidíte to? To jsou nějaký obrazy nebo co? A jo, holky, podívej, to jsou ty obrazy z toho snu. To je nádherné. Vidíte to taky? Ne! Ne, mě blázněte. Vždyť obraz vidíme jen my, je to náš sen. Pouze náš.